jednání rady kraje Vysočina, z vesídla kraje Vysočina, na vaše dopazy dnes bude odpovídat. Hejtman kraje Vysočina, kde pak Šrek? Na městině hejtmana Hana Tajnová. Dobrý den. Zastupitel kraje Vysočina Martin Hyský. Dobrý den. A případné dotazy týkající se provozu úřadu bude zodpovídat ředitel úřadu Zdeněk Karlec. Tak ještě jednou dobrý den. Tisková konference bude rozdělena na dvě části. Dnes máme přítomného hosta, kolegu Martina Tejkala z odboru informatiky oddělení GIS, který vám, dobrý den, pane kolego, který vám společně s paní náměstkyní představí nový portál územního plánování, respektive jeho výhody, které může v budoucnu využít i veřejnost. K tomu ale dojde v druhé části tiskové konference. V té první se budeme standardně věnovat bodům projednaných v Radě kraje Vysočina. Některé bychom vám, tak jak jste zvyklí, rádi představili proaktivně, následně se budeme věnovat bodům, které jsme třeba opomněli pro vás okomentovat, takže se připomenete. Požádám pana hejtmana, jestli by byl tak laskav a mohl podat informace k bodu číslo 2, což je finanční dar krajskému ředitelství policie. Ano, je to tak. Policie České republiky, respektive ředitelství hlavně požádalo už v loňském roce, v roce 2020, kraj Vysočina o spoluúčast na výstavbě parkovacího domu, který by měl stát hned vedle toho objektu policie. Vedení kraje Vysočina tomuto návrhu vyšlo vstříc s tím, že už v loňském roce byla vyplacena první část v celkovém objemu podpory ve výši 20 milionů korun, to znamená v loni bylo vyplaceno prvních 10 milionů korun z rozpočtu a my na základě tohoto usnesení a na základě žádosti pana ředitele Trojánka jsme dnes schválili doplacení té přislíbené částky do té plné výše 20 milionů korun. To znamená, v tuto chvíli se jedná o 10 milionů korun, které máme ovšem ve schváleném rozpočtu zakotvovány. To znamená, počítáme s tím. Parkovací dům by měl, my jsme v podstatě převzali ten závazek politický. Nemyslíme si, že by bylo potřeba v tuto chvíli nějakým způsobem to rozhodnutí revokovat či rozporovat, protože ten problém s parkováním v té části toho území kolem nemocnice obzvláště všichni Jihlavané znají. Mělo by se tam opravdu částečně ulevit tomu parkování s tím, že samozřejmě zaměstnanců policie a to, co se týká soukromých aut, služebních aut, tak tam zkrátka komplikuje tu situaci nejenom lidem, kteří tam žijí, ale zároveň je tam parkování pro nemocnici, jak pro zaměstnance, tak pro pacienty. Takže z tohoto ohledu by tam mělo dojít určité úlevě na tom území a zvýšení té kapacity parkovacích míst. Já jsem se informoval speciálně u pana ředitele, zda platí, a ověřoval jsem to, zda platí ten závazek, že ten parkovací dům nebude sloužit pouze pro vozidla policie v plném rozsahu, ale že tam, tak jak bylo předjednáno, část toho parkovacího, té parkovací kapacity bude sloužit i občanům, kteří si přijedou vyřídit na policii nějaký úkon, kterých není úplně málo. Byl jsem ujištěn o tom, že ano, tento závazek platí, policie s ním počítá, to znamená, část té parkovací kapacity by měla sloužit veřejnosti, kteří na tu policii potřebují si něco úředně vyřídit. A tímto v podstatě jsme dali signál policii k tomu, aby oni požádali ministerstvo vnitra o tu zbývající částku. Celkový objem za ten parkovací dům je předpokládán v objemu 60 milionů korun a v tuto chvíli policii nic nebrání, aby si o těch zbývajících 40 milionů požádali a začali parkovací dům stavět. Děkuji. Pane hejtmane, je možné říci základní termíny, když se začne stavět, kdy bude hotovo? Asi to záleží na tom, jak rychle policie zadministruje tu žádost. Myslím si, že teoreticky v letošním roce by mohli zahájit přípravy, ale vím, že avizován konec, to znamená, ten parkovací dům by měl být vystavěn do konce roku 2022. 60 milionů korun investice, 60 parkovacích míst, to vychází pomalu milion korun na parkovací místo. Celá stovka. Já si myslím, že ten počet je také jiný, než říkal to pan Mareši. Tady se píše 50 parkovací dům poskytne celkem 58 kritických stání. Každé 36. Jo, 36. Prostě. Jo, je tam část toho parkování nezastřešeného. Pokud jsme si to vysvětlili, tak přejdeme k dalšímu bodu, což jsou připomínky, nebo číslo 18 připomínky k materiálu koncepce veřejné dopravy a tady bych využila přítomnosti Martina Hyského a požádala ho o komentář.
Tak je to záležitost, která byla projednávána v dopravní komisi Rady asociace krajů v loňském roce. V podstatě vzhledem k tomu, že kraje jsou významní hráči, co se týká objednávání veřejné dopravy, a vzhledem k tomu, že v této koncepci je ve dvou modelech zmíněna i možnost, že by v podstatě regionální železniční doprava byla oddělena od objednávky krajů, tak jsme jako, nebo tak Rada kraje vyjádřila s tímto řešením nesouhlas, neboť již řadu let regionální železniční dopravu, stejně jako linkovou dopravu, objednávají kraje. V řadě krajů se podařilo tyto systémy integrovat, vznikl v úzovkách jednotný tarif a v současné době by se jednalo z pohledu kraje o demontáž stávajícího systému, který začal fungovat v některých krajích dříve, v některých později, takže ještě jednou opakuji, zde Rada kraje vyjádřila nesouhlas s těmito návrhy a podpořila stanovisko Komise dopravní asociace. Jedná se o návrh, jak jsem říkal, ve dvou modelech, že by financování železniční osobní regionální přepravy převzal stát a kraje, že by dál objednávali a financovali linkovou dopravu, což by vlastně ve světle existence integrovaných dopravních systémů tyto systémy rozbilo a dle názoru by to zhoršilo komfort cestujících a vůbec provázanost jízdních řádů. Takže z tohoto důvodu Rada kraje vyjádřila svůj nesouhlas s touto částí koncepčního materiálu. My si myslíme, že buď to bychom měli rozhodovat o tom, že budeme objednávat linkovou i drážní dopravu my, anebo by to měl dělat stát, tak se rozhodne, ale kombinovat tyto modely nepovažujeme za vhodné. Obzvlášť v situaci, kdy, jak jsem říkal, začaly integrované dopravní systémy fungovat a přinášely své ovoce, tak rozbíjet něco, co začalo fungovat, není úplně správné. Stanovisko kraje Vysočina je v rámci České republiky ojedinělé v menšině, nebo se k Vysočině připojili třeba i další kraje, které s tímhletím nesouvisí, čili jestli je tady nějaký známo nějak postoj dalších krajů? Určitě to stanovisko není ojedinělé. Kraje byly požádány asociací krajů o toto stanovisko. Teď nejsem schopen odpovědět, které stanovisko vydali, které nevydali, nicméně podle diskuzí na komisi a usnesení, tak rozhodně naše stanovisko není ojedinělé. A jak to může ovlivnit do budoucna fungování systému veřejné dopravy Vysočina? Tak v tuhle tu chvíli, vzhledem k tomu, že je to jakási úvaha v koncepčním materiálu nebo jedna z variant, tak v tuto chvíli de facto ne. Samozřejmě horší by to bylo v okamžiku, kdyby se stát rozhodl tuto variantu realizovat. To samozřejmě by byla poměrně velká komplikace, co se týká nějakého střednědobého pohledu. Tu roli národního koordinátora by vyjišťoval ministerstvo dopravy nebo ještě úplně? To je dotaz na ministerstvo dopravy. Tam je několik variant, buď ministerstvo dopravy, nebo by vzniknul koordinátor, který by byl nějakou organizační složkou, případně organizací zřizovanou ministerstvem dopravy, ale to je opravdu na dotaz na ministerstvo dopravy a to se bavíme hodně už dopředu. Děkujeme. Děkuji, pane zastupiteli, výborně se uložím. Tak, uděláme skok, ale u dopravy ještě zůstaneme. Požádala pana hejtmana, jestli by mohl okomentovat veřejnou zakázku Vukavec hranice kraje, kterou Rada kraje Vysočina projednala pod bodem číslo 24. Je to jedna z významných dopravních staveb, kterou v tuto chvíli soutěžíme. Předpokládaná hodnota této zakázky je 110 milionů korun bez DPH. Jedná se konkrétně o vlastně úsek mezi obcí Nové Práchňany a městy Vukavec. Jsou to číslice římská 228 a římská 2150. Celá délka té stavby je 3,233 km. A na té trase jsou vlastně tři mosty. V rámci té stavby bude provedena demolice a nová stavba mostů. Bude tam vybudována i nějaká opěrná nová zeď. Jinak součástí toho úseku na té silnici římská 228 je součástí také úprava zastávky veřejné linkové dopravy u rybníka Ševíř a také jsou tam nějaké stavební úpravy na hrázi toho rybníka. A samozřejmě součástí bude nové dopravní značení všech těch nových komunikací. A jenom pro upřesnění, na té silnici římská 250 se jedná o úsek mezi 33,3
kilometrech a 34,453 kilometrech, to je první část, kde bude vlastně realizována celá ta nová nosná konstrukce vozovky a stejně tak ta druhá část římská 128 je navržena od 0 km od 0. do 2,356 km. Tak to jsou ty dva úseky a v součtu, tak jak jsem říkal, je to těch 3,233 km. Vypisujeme zakázku. Já nevím, jestli to chápu správně, mělo by to navázat na ten odpad Lukavce, to znamená odpad Lukavce a dál by se opravovala ta komunikace směrem do Středočeského kraje. Ano, je to navazující stavba na odpad Lukavce. Děkuji. Tak, dalším bodem je 29, což je schválení řádné účetní závěrky příspěvkových organizací na, za odvětví sociální péče. V oblasti sociální péče naše příspěvkové organizace prošly tak jako asi v celé zemi poměrně náročným rokem. Nicméně hospodaření dle účetních závěrek skončilo v kladných číslech v případě všech 19 našich organizací. Vlastně v přílohách je jediná uvedená minusová poluška, nicméně to je, ta se propisuje z minulých let ztráta hospodaření a to je v případě domova, jestli se nepletu, ve Zboží, ano, říkám to správně, pamatuju si to dobře. Jednak naše organizace dokázaly teda hospodařit s rozpočtem plusovým. Samozřejmě otázka výnosů a nákladů v tom loňském roce byla velmi nestandardní, protože z hlediska výnosů došlo k výraznému poklesu tím, že ve většině zařízení nebyla vykryta kapacita, to znamená především v těch lůžkových zařízeních v době covidu, nebylo možno několik měsíců přijímat nové klienty a i ten úbytek vlastně klientů nebylo možno okamžitě nějakým způsobem sanovat a řešit. Takže úbytek těch klientů způsobil opravdu snížené výnosy. Na druhou stranu to vyrovnali mimořádné dotační tituly Ministerstva práce a sociálních věcí a to jak na oblast personální, to znamená, byly to ty covidové odměny, tak i na oblast provozní, to znamená na ty zvýšené náklady a na ztráty, které provozem právě po období covidu nastaly. Co se týká nákladů, samozřejmě tam došlo ke zvýšení těch nákladů především, protože personál zůstal vlastně zachován, především z hlediska těch potřeb, které se týkaly právě dezinfekcí a pomůcek a všech těchto věcí, tak to významně zasáhlo do hospodaření těch organizací, ale jak znovu říkám, bylo to v dostatečné míře saturováno právě těmi mimořádnými dotačními tituly Ministerstva práce a sociálních věcí. Takže výsledek je, že naše organizace neskončily v červených číslech, neskončily v výnosu a výsledek hospodaření v tuto chvíli pro nás na základě účetních závěrek teda je vlastně příznivý. Můžou nabírat ta sociální zařízení klienty tak, jako obvykle, jestli už tam nejsou žádné limity, žádná omezení u těch starobních zařízení? Myslím si, že teď už ty limity padly, že v podstatě organizace opravdu nabírají nové klienty. Co já mám zprávu od ředitelů, bývalých kolegů, se kterými občas komunikuji, tak do posledního dne existovala i určitá obava, jak to vlastně v těch našich organizacích je, ale já musím teda říct, že minimálně už několik týdnů je nákaza v našich zařízeních nula, a to i u klientů, i u personálu. Byly tam asi dva výjimečné případy, pokud si pamatuju v minulých týdnech, ale opravdu, co se týká bezpečí těch našich zařízení, tak si myslím, že především z důvodu očkování, proočkování jednak všech klientů a jednak z vysoké proočkovanosti z našich zaměstnanců v těch zařízeních je to prostředí velmi v tuto chvíli hlediska nákazy bezpečné a myslím si, že není důvodu se obávat. Takže je to podle mě otázka času, kdy zase ten zájem o umístění klientů, kdy zase vlastně předčítu ty možnosti naše kapacitní, které v pobytových zařízeních máme v kraji Vysočina. Děkuji. Děkujeme. Přeskočíme několik bodů a prosím pana hejtmana, jestli by mohl poskytnout komentář k personálním bodům pod 34. 35. Pedagogicko-psychologická poradna. 34-35 jsou dvě jmenování. V prvním případě se jedná o jmenování ředitelky pedagogicko-psychologické poradny a speciálně pedagogického centra Vysočina.
ředitelkou byla jmenována paní doktorka Věra Trávníková, což není žádné překvapení, byla to dosavadní zástupkyně pana ředitele, který odcházel do penze. Shodli jsme se dneska s panem radním Břížďalou na tom, že si myslíme, že naše pedagogické, speciálně pedagogické centrum je v dobrých rukou a že dál bude pokračovat ve své práci. Co se týká 35, ani tam žádné velké překvapení. Jedná se o obchodní akademii, vyšší odbornou školu zdravotnickou, střední zdravotnickou, střední odbornou školu služeb a jazykovou školu s právem státní jazykové zkoušky. Je to jedno celé název, jestli na něj zvyklí, na ten extrémně dlouhý název. V tomto případě byl potvrzen do funkce ředitele stávající ředitel pan magistr Libor Pasora. V jehož případě taktéž máme jaksi záruku toho, že tato škola je vedená velmi dobře manažersky. Takže jsme rádi, že pan ředitel Pasora obhájil a že bude i nadále naším ředitelem. Děkujeme. Tak, popojedeme dál. Potom budeme 41. Rada projednala pátou úplnou aktualizaci územně analytických podkladů. A teď přichází čas paní náměstkyně, jestli můžete prosit o komentář. Já se pokusím krátký stručný komentář. Materiál je to velmi obsáhlý, protože popisuje celý aktuální stav území kraje Vysočina, a to jak vlastně do demografických údajů, analytických, tak to, co je vlastně vypíchnuto pak tady v materiálu, jsou i některé záměry a opatření, třeba které by měly vést ke zlepšení stavu území. Já možná úplně na začátek uvedu to, že územně analytický podklad vlastně popisuje ten současný stav, tak jak to je. Zákon nám ukládá pravidelně nejpozději jednou za 4 roky aktualizovat, což jsme dneska provedli. Rada schválila 5. aktualizaci se všemi těmi doporučeními. Nevím, možná to spíš nechám na vás, pokud by vás některá z toho zajímaly konkrétně, prezentovat je tady úplně všechny nebudu. Nicméně to, co by mohlo asi zajímat, může být třeba koridor pro vysokorychlostní trať, který územně analytický podklad řeší a v současné situaci ho nechává vlastně tak, jak je tam teďka. My víme o tom, máme informace z ministerstva dopravy, že se připravuje návrh nového, víme, nové územní rezervy nebo nového vedení, případně nějaké úpravy oproti tomu stávajícímu stavu. Nicméně tento návrh my nemáme ještě stále k dispozici. To znamená, že územně analytický podklad, tak jak jsme ho dneska schválili, pracuje, řekněme, s tou starou, my říkáme teďka aktuální verzí koridor pro vysokorychlostní trať, a v okamžiku, kdy ministerstvo dopravy dopracuje ten svůj návrh do takové podoby, že nám ho bude schopno předat, tak my ho samozřejmě do krajských strategických dokumentů propíšeme. Já myslím, že to je asi ta nejdůležitější odpověď, na kterou jste čekali. Velice děkuji. Ale kdyby si chtěl někdo počíst, samozřejmě ten podkladový materiál má něco přes 100 stran. Nuděl je samozřejmě k dispozici, jako můžete si to pročíst. Myslím si, že je zajímavé jako analytický podklad, se kterým samozřejmě v rámci jak krajského úřadu, tak krajské samosprávy budeme v následujících letech pracovat. Děkuji velice za komentář a za konkrétnost. Ještě požádám paní náměstkyně o bod číslo 45. Jestli byste byla tak laskava a mohla nám představit asi výsledky soutěže rok v obcích kraje Vysočina, s tím, že rovnou můžeme pozvat na zítřejší hlášení. Jo, děkuju. Milé ráda představím, protože z těch 23 projektů nebo řekněme soutěžních příspěvků obcí z kraje Vysočina se vybíralo pravda těžce. Je to tak, že ty obce nám dokázaly, protože opravdu v té nelehké době se dokázaly semknout, ten komunitní život tam pokračoval dál a bylo až neuvěřitelné sledovat a číst si, co všechno vlastně dokázali. Takže já, kdyby to bylo na mě, tak já bych nejradši ocenila samozřejmě všechny, ale přece jenom to byla soutěž, a měla dvě části, jednou z nich byla cena veřejnosti a druhá část byla vyhodnocovala odborná komise. V ceně veřejnosti si zítra pro cenu přijede pan starosta Zdeněk Dvořák z Dolní Cerkve, která skončila na 3. místě celkovým počtem hlasů 4917. Druhé místo cenu převezme paní starostka Alena Prousová z Osové Bytíšky, a ti získali 5020 hlasů.
a v celé veřejnosti celé jednoznačně vyhrála obec Dlouhé. Kde si přijede zítra paní starostka Jaroslava Hlavatá převzít tu hlavní cenu. Pokud možná připomenu, první místo od nás získá kromě velmi originální skleněné plastiky Anděla, tak cenu ve výši 50 000 korun, druhé místo 40 000 korun, třetí místo 30 000 korun. Tak a to, na co asi možná čekáte, zda se odborná komise shodla nebo neshodla s veřejností. A můžu teda už dopředu prozradit, že neshodla. Odborná komise vybrala tři jiné obce. A na třetím místě jsme ocenili obec Jiřice, kde si cenu a přijde převzít pan starosta Miroslav Jirku. A druhé místo je pro obec Lípa. Tam přijede pan Jiří Kunc, také starosta obce. A zcela naprosto jednoznačně musím tedy říci, že cenu odborné komise vyhrála obec Křižánky a na pana starostu Sedláčka už se velmi těším, protože spousta z těch nápadů a projektů, které nám prezentovaly, byly opravdu velmi originální. A i v takové věci, kdy si řeknete, že všechny obce třeba zajišťovaly roušky pro svoje občany nebo dezinfekci a podobně, tak obec Křižánky to dokázala posunout vždycky o nějaký kousek dál a přinést něco navíc, než co měli všichni ostatní. Takže já bych všem oceněným moc pogratulovala. Jo, tak aspoň takhle zatleskám a já budu mít teda tu příležitost se s nimi zítra potkat osobně. Zítra od 13 hodin tady na krajském úřadě předáme ceny. A je to ještě stále v komorním duchu, pozvali jsme pouze zástupce těch vítězných obcí, aby si to alespoň trošku užili a osahali. Nicméně možná zajímavá informace, nabídneme všem zúčastněným obcím formu prezentace té jejich činnosti, toho jejich roku života v loňském roce. V krajských novinách dostanou svůj prostor, aby se území mohlo inspirovat, protože já to takhle vnímám od samého začátku, že všechny ty příběhy jsou opravdu, některé jsou hodně silné, ale všichni se určitě přináší inspiraci, třeba i pro ostatní obce, které v regionu máme, jakým způsobem to může fungovat. My zítra vydáme tiskovou zprávu, pokud nemůžete být přítomní, tak poskytneme i fotografii všech šesti oceněných obcí. Pokud bude, tak třeba zhůru dejte vědět, ale klidně přijďte. Těch pár lidí navíc už se nám tam v tom obrovském sále ztratí. Potřebujete se rychle ještě na něco zeptat? Možná jenom jestli ty ceny pro ty odborně oceněné obce budou stejné. 40, 50, 40, 30. Ano, ano, je to tak, je to úplně stejné, to znamená první místo jak ve veřejné, tak v té odborné části bere 50, druhé 40 a třetí 30 tisíc korun. A musím říct, že jsou to určitě dobře vynaložené peníze, protože některé projekty. Přijďte se podívat, přijďte se poslechnout, já se na to těším, až to uslyším přímo z těch starostů. Pokud je to už bez dotazů, já zítra vydám tiskovou zprávu, kde bude i zdůvodnění, proč obce odvolení dostali, zároveň s odborem pracujeme. Tak. Přeskočíme pár bodů a podíváme se na bod 58, což je finanční podpora výstavby hráčské multifunkční areny. Tak prosím o komentář, pane ředitele. Tak předpokládám, že všichni si uvědomujeme, že to je velmi významná záležitost a velmi významný bod jednání dnešní rady kraje Vysočina. Samotné jednání dnes i včera bylo velmi náročné a poměrně dlouhé, protože myslím si, že všichni zainteresovaní radní i zastupitelé si uvědomují, že se jedná o významnou finanční částku. Jenom připomenu, že už v minulosti, kdy statutární město Jihlava avizovalo výstavbu multifunkční hráčské arény, vyjednávalo s krajem Vysočina o možné podpoře. Myslím si, že je obecně známo, že jaksi byla předjednaná částka, která jaksi reflektovala jakousi třetinový podíl podpory ze strany kraje Vysočina v období, kdy rozpočtově se uvažovalo o řádově nějakých 900 milionů korun v celkovém objemu. Samozřejmě architektonická soutěž, tak jak byla nastavená, tak v podstatě i postupem času se dobrala k částce, která dnes je v takovém rozmezí od zhruba 1,2 miliardy korun, což je úplně základní varianta, až po velmi a ryze komfortní variantu, která se pohybuje někde kolem částky 1,6 miliardy korun. Nicméně přiznám se, že od začátku
je v diskuzi, ve vážné diskuzi, jak si brána v úvahu částka, respektive dvě varianty. Jedna se pohybuje v částce 1,35 miliardy, druhá se pohybuje v částce 1,45 miliardy korun. Obě ty varianty jsou už poměrně velmi komfortní na tento výjimečný projekt, nicméně přece ten rozdíl těch 100 milionů svým způsobem jak si omezuje, nebo rozdíl v nich je v záležitostech, které by mohly v budoucnu, především z hlediska provozu, významně ovlivnit výnosovou stránku celé multifunkční arény. Jedná se především o gastroprovozy, jedná se o tzv. Skyboxy, které víme, že v takovýchto zařízeních v tom provozu přispívají a vydělávají nějaké peníze tomu provozovateli. Jedná se o část ubytování, která samozřejmě může být poměrně velmi zajímavou součástí celého toho projektu v případě, že je předpoklad, že se teda bude odehrávat nikoli, že se tam bude hrát jenom hokej a že tam bude probíhat krasobruslení, ale je to multifunkční arena, to znamená předpokládá se tam spoustu eventových záležitostí, ať už v oblasti kultury nebo i společenských záležitostí, konference, semináře, různé výstavy. Předpokládá se opravdu dopad do území významný, to znamená nikoli, že by měl postihnout pouze statutární město, ale měl by nabídnout opravdu příležitost celému regionu a my ho vnímáme dokonce jako nadregionální projekt. To znamená z hlediska dopadů opravdu významný, z hlediska možností výjimečný, z hlediska technologií, architektonického zpracování, urbanistického začlenění do území. Já jsem moc rád, že statutární město Jihlava mělo nakonec tu odvahu rozhodnout o tom, že aréna bude stát na místě staré haly, protože opravdu ten celosvětový nebo minimálně celoevropský trend je skutečně hledat ten prostor v území, v zastavěném území, nerozšiřovat hranice, ale spíše stavět dovnitř a do výšky. Takže k dnešnímu dni proběhla opravdu významná diskuze. Kraj Vysočina si uvědomuje, že takto výjimečný projekt není v silách jednoho krajského města 50 tisícového, kterým Jihlava je. Proto se Kraj Vysočina od začátku k tomu staví z hlediska té investice, že bude podporovatelem. Výsledkem dnešního jednání rady a výsledkem mnoha dnů už předchozích je podpora rady kraje tomuto projektu schválená radou kraje ve výši 500 milionů korun. Doposud, respektive ještě do včerejších dnů, panovala obecně v koaličních klubech shoda na navržené částce 450 milionů korun. Nicméně rada kraje Vysočina by moc ráda, aby se projekt Horácké arény opravdu vybudoval v té komfortní variantě, kdy skutečně z hlediska výnosů bude ten budoucí provozovatel mít prostor opravdu vydělávat téhle peníze, která by měla pokrývat ty náklady. A to, že s velkou pravděpodobností ta hala bude ztrátová, tím si myslím, že jsme si jisti takřka všichni, protože je to prostě obrovské zařízení, které má sloužit veřejnosti, ale ta ztráta opravdu může být umožována právě těmi výnosy. A my bychom velmi neradi, aby ta arena vlastně jako ve finále byla finálním produktem v té variantě 1,35 miliardy korun, proto se přikláníme k té vyšší variantě a proto jsme se jako kraj Vysočina rozhodli přispět těmi dalšími 50 miliony korun s tím, že jsme dnes pozvali mým jménem paní primátorku Karolínu Koubovou, která byla dnes na jednání naší rady. Řekli jsme jí, že opravdu pro nás jsou to významné finanční prostředky, stejně tak jako pro město, ale pro město je to opravdu jako jedna z priorit, která je Vysočina, má podstatně větší území, které potřebuje ošetřit. Takže jsme sdělili, že přestože je to významná finanční částka, významná finanční podpora, takže bychom rádi, aby město Jihlava našlo variantu té stavební varianty 1,45 miliardy korun, to znamená ta komfortní varianta, kde by skutečně všechno to gastro, skyboxy, ubytování, krytá tělocvična, kde by toto všechno mohlo sloužit jak veřejnosti, tak tomu provozovateli. Takže to je výsledné jednání. My s tímto návrhem samozřejmě budeme za 3 týdny, jestli se nepletu, předkládat zastupitelstvu kraje Vysočina. V minulých dnech proběhlo i jednání zástupců koaličních stran se zástupci opozičních stran. Jednali jsme jak s komunisty, tak s hnutím ANO.
Na tomto jednání se obě tyto opoziční strany vyjádřily ve smyslu podpory výstavby multifunkční hradecké arény. Když jsme se bavili o výši, tak my jsme v té době prezentovali skutečně dohodnutou částku 450 milionů korun. Tuto částku jsem já osobně vnímal od obou partnerů jako akceptovatelnou. Myslím si, že komunisté vlastně byli ochotni i uvažovat o částce 500 milionů korun. Hnutí ANO se úplně v částkách nevyjádřilo. Já jsem prostřednictvím nějaké komunikace prosil, žádal pana zastupitele Kuklu, zda bychom mohli mít nějakou reakci z hnutí ANO. Bohužel jsem se do nedělního večera nedozvěděl žádný verdikt ani žádnou částku. Pouze jsem se snažil zodpovědět dotazy, které hnutí ANO mělo. Většina těch dotazů ovšem směřovala na statutární město, takže jsem žádal paní primátorku a pana architekta Bekeho, aby pokud možno promptně odpověděli, což tak učinili. To znamená, my jsme se snažili předat hnutí ANO všechny odpovědi na dotazy, které měli. Nicméně v neděli mi přišla zpráva od pana zastupitele Kukly, že klub ANO zatím jedná o podpoře, to znamená, dnes jsme rozhodli jako koalice svéprávně a po plném uvážení a dlouhodobém a velmi pečlivém uvážení o výši podpory 500 milionů korun a tak toto budeme navrhovat zastupitelstvu kraje Vysočina. Omlouvám se, bylo to delší, ale pro mě je to významná záležitost, opravdu už jsem dlouho, chci říct nespal, ale já jsem nespal, takže dneska, takže už dlouho jsem takhle nestrávil noc. Pane Hitmane, vy jste zmínil, že až do včerejška panovala shoda, pak nastala nějaká neshoda. Můžete říct, v čem je ta neshoda, nebo kdo v tým se neshodl ohledně urážky multifunkční arény, případně kdo změnil postoj, nebo jak k tomu došlo? Nenastala neshoda. Už při jaksi v dohodě na těch 450 milionech korun někteří koaliční partneři avizovali, že by byli ochotni do té částky půl miliardy uvažovat a jít. To znamená, tato debata byla rozdiskutována už mezi námi. Nicméně shoda byla zatím 450 milionů korun. To, co rozhodlo, je znovu říkám, je to ten rozdíl mezi variantou 1,35 miliardy a 1,45 miliardy korun. Je to těch 100 milionů, kdy my říkáme městu, my polovinou ještě na ten deficit, na tu chybějící část přispíváme a byli bychom moc rádi, aby město našlo těch 50 milionů zbývajících, aby jsme se skutečně bavili o plnohodnotné variantě 1,45 miliardy korun. Takže my dáváme 50% té chybějící částky nad tu dohodnutou částku a věříme, že město udělá všechno pro to, aby nějakou formou našlo i ono těch 50 milionů korun. Neříkám, že z vlastních prostředků tam to bude velmi složité, ale třeba z privátních prostředků, z privátních zdrojů, formou barteru. Těch možností je samozřejmě víc a paní primátorka to dneska akceptovala, že určitě město Jihlava bude tuto formu hledat, aby opravdu pokud, samozřejmě je tam jedno velké ale a to je 300 milionová dotace, o kterou město Jihlava bude žádat Národní sportovní agenturu. Pokud ovšem, tak jak já mám informace, že Národní sportovní agentura neustále počítá s Horáckou multifunkční arénou, s tou podporou a že tam jsme evidováni jako ti, kteří by mohli dosáhnout na tuto podporu, tak věřím, že se najdou i zbývající peníze na variantu 1,45. Mm-hmm. Čili jinak v tuto chvíli je dohoda mezi krajem Vysočina a městem Jihlavou, že se bude stavět varianta 1,45 miliardy korun, ta základní cena. Neřekl bych, že to je dohoda, řekl bych, že to je stanovisko statutárního města, které tuto žádost o finanční podporu takto postavilo. To znamená, statutární město Jihlava říká, že nás žádá podporu na variantu 1,45. A pane Hitmane, jestli to správně chápu, tak město Jihlava, pan náměstek Ryška, vás žádal o krajský příspěvek 550 milionů korun. Vy nabízíte 500 milionů, to znamená, ten rozdíl v tuto chvíli, to musí sehnat někde město Jihlava. My to předpokládáme. To, že pan náměstek Ryška napsal žádost na 550 milionů korun, je velmi jednoduchá matematika. Pokud někdo říká, že stavba stojí 1,45 a má k dispozici 1,2, tak mu chybí 900 má, tak mu chybí, protože statutární město schválilo usnesení 600 milionů, tak mu chybí 550 milionů korun. To znamená, logicky žádá o tu chybějící částku. A my nabízíme místo původně dohodnutých v koalici 450, nabízíme v tuto chvíli opět v plném rozsahu koalicí částku 500 milionů korun.
A do budoucna je nějaká dohoda mezi městem Jihlavou a krajem Vysočina ohledně provozních příspěvků, to znamená, že Jihlava dostane peníze na výstavbu a v budoucnu bude kraj Vysočina se podívat na ztrátovosti té haly, nebo jako je tam závazek Jihlavy, že nebude nikdy nic chtít po kraji Vysočina? Je tam v tuto chvíli, jednak to zaznělo dnes z úst paní primátorky, že město Jihlava si uvědomuje, že provoz multifunkční arény bude záležitostí statutárního města Jihlavy. A zároveň v té diskuzi, ano, kraj Vysočina k tomu přistupuje tak, že podpoří výstavbu, ale rozhodně neponese odpovědnost za případnou ztrátovost provozu budoucího této arény. A ještě co se týká pořádání krajských akcí v této hale, je nějak definován počet akcí za rok, které se tam musí uskutečnit jako z titulu, že je to příspěvek kraje Vysočina? Není žádná taková dohoda, bude to předmětem nějaké smlouvy, která se teprve bude vytvářet, ale myslím si, že statutární město Jihlava je pro kraj Vysočina jako její krajské město natolik jaksi seriózním partnerem, že nepředpokládáme, že by k té dohodě nedošlo. Základní milníky výstavby tedy platí příští rok na podzim začátek 2022 bourání a 2024 dokončení. Říká to správně? To je spíš otázka na pana architekta, ale myslím si, že ano. Já si po některých změnách úplně teď nejsem jist, ale myslím si, že to říkáte správně. Tak já naprosto věděl ostatní, prosím. Jenom stačí, jestli tenhle návrh, který půjde do zastupitelstva, je návrh, který podpořili všechny koaliční strany. Ano. Ne většinově, ale všechny. Všechny. Děkuji. Všechny. Je to dohoda všech koaličních stran. Děkuji. Děkuji. Přejete si, pane Hejtmane, ještě doplnit něco k tomuto bodu, paní náměstkyně? Já bych toho s dovolením využila i s tím, že jsem tady za gesci regionálního rozvoje, protože předpokládám, že se začnou množit otázky vlastně z území, jakým způsobem toto vlastně budeme ty příští 4 roky řešit. Za pana náměstka Hloušku si dovolím tady uvést informaci, že ta částka je zapracovaná ve střednědobém výhledu rozpočtu kraje Vysočina. To znamená, my máme teďka tu informaci za finance o tom, že krajský rozpočet to zvládne bez toho, aniž by to zatížilo prostě nebo znemožnilo rozvoj jiných projektů a jiných částí území. To znamená, pokud by měl někdo oprávněnou obavu o tom, jestli bude mít kraj peníze na financování jiných projektů, tak oprávněná není, ten rozpočet to unese a my počítáme samozřejmě s tím, že kraj bude i nadále partnerem ostatním místům, územím, městům, pokud ty podmínky a pravidla tady máme nastavené a budou platit i nadále, tak jak platili toho posledního půl roku. Možná ještě doplním a děkuji paní náměstkyni, protože to je podstatná informace. V té diskuzi dnes občas zaznívá z území z dalších měst, že i oni by rádi získali podporu v podobném objemu, možná procentuálním. Tak já tady otevřeně říkám všem našim partnerům a všem kolegům, že takováto analogie není možná. Není v rozpočtových možnostech kraje Vysočina, když si vezmete v potaz, že v kraji Vysočina třeba existuje, teď nevím, jestli je to 12 nebo 15 hotelových hal, není možné všechny podpořit v podobném objemu financí nebo v obdobném poměru. Zkrátka to není v našich možnostech a ani to neodpovídá významu této investice. Opravdu kraj Vysočina a krajská rada vnímá tento projekt jako celá výjimečný. Nadregionální, s přínosem pro celý region, napříč regiony. To znamená, nedovedeme si představit jinou variantu, že by někde jinde v území, v jakémkoliv jiném městě či obci, vznikla další multifunkční aréna. A pokud se bavíme o podpoře sportovní infrastruktury, přesně jak říká paní náměstkyně, my se snažíme v rámci jaksi podpory investiční vnímat ty potřeby území. Budeme o tom vyjednávat s našimi partnery, budeme o tom vyjednávat se starosty, ale rozhodně není možné tak jednoduchou a zkratkovitou analogií říct, že budou další multifunkční arény. Nebudou. Tento projekt je výjimečný na mnoho let pro kraj Vysočina ze všech oblastí, které jsem vyjmenoval, a rozhodně se nechystáme podpořit jakoukoliv další multifunkční arénu v tomto pojetí. Mluvíte o tom stadionu Třebíčina,
Mluvím třeba o zimním stadionu v Třebíči, ano, je to tak, ta diskuze se vede, já o ní diskutuji s panem starostou Placelem, měli jsme spolu jednání, rozumím tomu, že Třebíč potřebuje opravit zimní stadion a my to chápeme, my to vnímáme, žádost už vlastně z Třebíče dorazila na kraji Vysočina, my se tou žádostí budeme zabývat, projde standardními mechanismy, projednáním komise, pak ji projedná odbor, my ji vezmeme do rady, určitě. Není to tak, že bychom a priori cokoliv odmítali, jenom a priori odmítám dopředu, že není žádná jiná multifunkční aréna a takový záměr podobného rozsahu, objemu či procentuálního podílu financování nikoliv. A hejtmane, pokud v průběhu stavby Moravské multifunkční aréně vzniknou více náklady, bude se na ní kraj Vysočina nějak podílet nebo část je konečná a více náklady jdou do statutární města Jihlavu? Součástí toho usnesení je vlastně naše prohlášení, že opravdu nepřijímáme žádný podíl na potenciálních rizicích finančních týkající se jak výstavby, tak následného provozu. S tímto si bude muset poradit statutární město Jihlava. Děkuji. Tak, v tuto chvíli jsme ukončili komentář k projednávání bodů. Potřebujete se ještě k něčemu, nějakému bodu zeptat nebo poskytnout komentář? Já bych se ptal na VDVčko a veřejná doprava Vysočiny, tam kraj Vysočina prodloužil termín do 30. června z důvodu, že částečně vyhověl některým dotazům nebo námitkám. Můžu se jenom zeptat, čemu jste jakoby konkrétně vyhověli nebo s čím jste souhlasili těch námitkách? Já předám slovo panu kolegovi, jenom říkám, že z naší strany je to opravdu snaha komunikovat s účastníky. Snažíme se opravdu projít tím procesem co nejtransparentněji. Chceme, aby Vysočina měla kvalitní veřejnou dopravu, chceme, aby všichni měli rovné podmínky a z toho důvodu vlastně velmi pečlivě kolegové, kteří mají na starost VDV, zvažují všechny podněty, všechny připomínky, všechny požadavky a pan kolega Rysky má nějaké podrobnější záležitosti. Je to velice složitá zakázka těch dotazů. Bylo cca přes 100, co došlo a s těmi se kolegové musí vypořádat. Díky některým dotazům se upravuje dokumentace a díky tomu je potřeba adekvátně podle zákona prodloužit lhůtu. Takže říkal pan Mareš, ta lhůta byla prodloužena do 30.6., kdy by měla veřejná zakázka v této části dojít k závěru, to znamená, že by mělo dojít k hodnocení jednotlivých nabídek. Já se až tak úplně vyjadřovat k nějakým podrobnostem nemohu, tak abych neohrozil právě transparentnost, abych nepustil nějakou informaci, s kterou by potom potenciální uchazeč mohl vystoupit jako s argumentem k úřadu na ochranu hospodářské soutěže, k zrušení soutěže. Samozřejmě tato zakázka a tyto zakázky jsou složité, jak jsem říkal, a není kraj, který by vlastně touto zakázkou prošel, aniž by lhůtu nemusel prodlužovat, neupravovat zadávací dokumentace, případně zakázku nezrušit a nevypsat znovu. Ostatně toto, když na začátku jsem v rámci jednání rady s kolegy komunikoval, že určitě se můžeme dočkat komplikací. Je to samozřejmě logické, je to jedna z největších zakázek, kterou historicky kraj vypsal. A pan Zuzka, ještě rychlý dotaz, z kolika společností přišly dotazy na tuto veřejnou zakázku? Dá se jenom kvantifikovat, kolik dopravních společností má zájem? V tuhle chvíli nejsem schopen říct, jejich dotazů bylo zhruba 100, přičemž některé dotazy jsou dotazy, které přišly od více společností a jsou společnosti, které položily více dotazů v různém časovém horizontu, takže tohleto opravdu nejsem schopný říct. Ale já to vypořádání podepisu a musím říct, že řada z nich jsou podnětná, zajímavá, protože je všechny mám přečtený. Já se velice omlouvám, my teďka musíme, ale tak abychom alespoň zvládli úvod paní náměstkyně, která má v 1 hodinu další velice důležitou schůzku. Tak uděláme, přestoupíme v portálu územního plánování a pokud, pane Mareši, ještě k VDV něco budete potřebovat, doporučuji se s Martinem teď domluvit a klidně udělejte spolu rozhovor, jak potřebujete. Jestli teda, nebo už to spolu. Tak pokud pan Hyský nepotřebuje, jeho kalendář neznám od 1 hodiny. Potřebuji jednu jedné radnici. Tak to bude vám se teďka na příště nebo poslat, v každém případě velice vám děkuji. Já přesně vím, že jsme dneska trochu delší, ale byly důležité body. Naschledanou. Paní náměstkyně, je to vaše, Martin je připravený. Je se neptáte.
Už jste měl být dávno někde jiné, ale... Já jenom, aby pokud by nebyl nějaký dotaz, takže... Můžeme propustit pana hejtmana. Děkuji za tím, mám vám pane za váš čas, pane řediteli, tak mě úplně rozpoznáte, tak abych mě rozprchnila, dostanu tady, jak tam jsme hodně nevědět, tak dokumentujeme. Já to vezmu. Poprosím tady potom pana Tolku Pikala, aby vám to představil. Kraj Vysočina totiž oficiálně spouští vlastní portál územního plánování, tak to tamhle můžete vidět, takhle to vypadá. A to, co si od toho slibujeme, je, že vám zajistí rychlý a srozumitelný přístup k územně plánovací dokumentaci, a to všech obcí na Vysočině, a to včetně zásad územního rozvoje kraje Vysočina. To znamená, že pro nás by to měl, a nejenom pro nás, by to měl být ten nástroj, jak jednoduše získat informace. Přístup do toho bude mít jak široká veřejnost, zástupci samospráv, úředníci, kdokoliv, kdo vlastně s těmi mapami a informacemi potřebuje pracovat. A to, co mě na tom třeba osobně zaujalo nejvíc a co si myslím, že hodně v praxi ocení lidé, tak kromě těch územně plánovacích podkladů, tak tam bude i technická infrastruktura, například jo, vymezení území, které jsou pod ochranou přírody, nebo různé záměry, které jsou v tom území naplánovány, nebudete muset prostě všechno obíhat, všechno najdete hezky na jednom místě na našem portálu územního plánování. A já bych i touto cestou chtěla kolegům z odboru územního plánu poděkovat, protože je to výsledek jejich 18-měsíční práce a myslím si, že sami teďka na vlastní oči uvidíte, že je výsledek velmi dobrý. A ještě bych využila té příležitosti, my k tomu nástroji připravujeme webinář, ten proběhne 2. června od 16 hodin, bude online, jak název napovídá, to znamená, že se může připojit kdokoliv. Odkaz vám zašleme potom v tiskové zprávě, myslím si, že Jitka to má zaznamenáno, a tam bude kdokoliv, kdo s tím pracuje, nebo se s tím chce naučit pracovat, nebo chce vidět, co by mu to mohlo přinést, tak tam budou konkrétně prezentovány vlastně možnosti, které tenhle ten nástroj teďka umí. A tímto předávám slovo panu Pikalovi, jestli by to i při této příležitosti rovnou ukázal i vám tady. Děkujeme, paní Námsky. Děkuji za uvedení i za příležitost naši práci představit. Já osobně nejsem z odboru územního plánování, ale informatiky, která úzce spolupracovala s kolegy z územního plánování a společně jsme tady vytvořili nový portál, nový ve smyslu úplně nový, nikoli nástupce. Jenom velmi ve zkratce, tohle je reakce na dlouhodobou potřebu obcí, projektantů, odborný laický veřejnosti na to dostat data územního plánování na jedno místo. Tato problematika má obrovské množství informací, podkladů, vazeb na legislativu a dostat to všechno na jedno místo, tak aby to bylo komplexní řešení, uživatelsky přívětivý, jednoduchý, zejména z pohledu veřejnosti. A aby to bylo sjednocení všech těch dat, je jako netriviální úkol. Národní řešení neexistuje, takže kraje v tomto jdou vlastní iniciativou. Národní řešení se teprve připravuje. A ten portál je unikátní nejenom tím, že jako svojí funkcionalitou v rámci toho, co existuje v republice, ale i bezešvou mapou veškeré té mapové dokumentace. To není obvyklé, většinou je to per obec. A i mapovým atlasem, který tady za chvilku jenom rychlosti ukážu. To hlavní, co na té stránce má zaujímavé, jsou 4 témata. Ta hlavní územního plánování, územní plány obcí, územní plán kraje a analytické podklady a výstavba. To jsou ostatně ty 4 dlaždice, které vidíte. Do nich může uživatel vstupovat, vědom si toho, co z toho chce řešit. Ale má i druhou možnost vyhledat si obec v tom vyhledávacím okně nahoře a v té obci dostat relevantní obsah v těch jednotlivých kategoriích. Ve chvíli, kdyby nevěděl, v rámci které z nich to je. Má možnost vstoupit do mapového atlasu, to znamená zobrazit tu část dat v územním plánování, ve které je něco s mapou, tak přímo v mapě. Jo, neotevírat PDF-ko, k tomu zobrazit zbývající informace, má možnost vytvářet georeporty, řekněme své vlastní mapy, ve kterých si zobrazí pouze data, která chce, a ta pak si v PDF může exportovat, dále reprodukovat, sdílet a tak dále. Má možnost, zejména z pohledu veřejnosti, je to účelné jít do životních situací. Jo? Nevím přesně, na co se chci zeptat, jenom to tuším, ale jaká je ta správná otázka, abych dostal z toho portálu rychlou odpověď, tak
tomu jsou určené životní situace, vazba na legislativu a tak dále a tak dále. Specifikum toho mapového atlasu je to, že pokud se tam uživatel přihlásí, tak jeho obsah se přizpůsobí jeho roli. Teď mluvím zejména o projektantech, zaměstnancích úřadů, ať už stavebního, nebo těch klasických. Jo, veřejnost samozřejmě, tak jako ostatní kdokoliv jiný, může plnou funkcionalitu toho portálu využívat i ve chvíli, kdy není přihlášený. Tak pojďme na to. Já se prokliknu do mapového atlasu, právě přímo třeba z územních plánů obcí. Vidíte tady mapové okno a okno, řekněme, informační panel. S tím, že uživatel je jenom na něm, jak v rámci responsivity upřednostní buď to mapové okno, nebo ten infopanel. A to, co vidíte, už je, znovu připomínám, v rámci republiky unikátní bezešilá mapa územních plánů, která neřeší nějakou hraniční nebo administrativní působnost, ale opravdu tam ty obce navazují, a to i v legendě. Vzhledem k těm datům, která ta mapa nějakým způsobem zobrazuje jednotně, tak je opravdu složité jinak se dopátrat a skládat územní plány k obcí. Takže tady opravdu starostové mají bezešvou mapu, v rámci které můžou řešit širší vztahy. Uvedu příklad, například mě zajímá, co za dokumentaci portál obsahuje například v obci Velký Berano. Takže jako uživatel mohu vyhledat, našeptávač mi ještě pomůže k tomu. A tady automaticky se mi v té pravé části vyspe veškerá dokumentace územních plánů, územní plánovací dokumentace a tak dále, která se toho území týká. Na území se mi mapa automaticky přiblíží a já ty podklady, které jsou v mapové podobě, mohu rychle doma ty dostat a s ní dál pracovat, případně veškerou dokumentaci zobrazit v podobě PDF a uložit u sobě, sdílet, reprodukovat a tak dále, jo? Tak, aby s tím byla pohodlná práce. Současně to, co nejenom samozřejmě veřejnost často zajímá, tak jaké jsou limity v území. Jo? To znamená, jaká jsou omezení strany výstavby a obecně stavební činnosti. Ty to lze lehce zobrazit, takže kliknete na danou oblast, kde plánujete výstavbu nebo cokoliv jiného a automaticky se vám vpravo zobrazí, jaké jsou limity využití území. Tohle informace je velmi často vyhledávaná a současně vzhledem k současným řešením velmi složitě realizovaná. Jo. Dopátrat se toho, co v území lze a nelze, je velmi složitý úkol. V mnoha současných řešení, bohužel. Jo. Tak tolik letem světem mapovým atlasem obsahuje celou řadu dalších funkcionalit, od těch relativně triviálních, jako možnost měření, až po ty sofistikovanější, že si do něj můžete vkládat vlastní prostorová data, a ty mapy si nad sebou různě prolínat a opět se dobírat širších souvislostí. On sám o sobě, kromě územních plánů obcí, obsahuje i územní plán kraje samozřejmě, jenom ukážu, nebudu s ním dál pracovat. A to tak, že uživatel v téhle chvíli nemusel znovu se dostávat do toho území, ale automaticky je mu zachovaný rozsah mapy i měřítko. Jo? Takže znovu nevyhledává to samé. Jo? Má možnost si zobrazovat celou řadu dalších dat, paní náměstkyně zmiňovala technickou infrastrukturu, dopravní, životní prostředí a tak dále. Není prostor teď bohužel už ukázat. A poslední, opět jenom velmi rychlé, georeporty. Tohle je věc velmi žádaná. V podstatě veškeré ty informace chcete nějakým způsobem předat dál, poskytnout, tak už jako úřední, veřejnost, to se vytisknou. Tak tady si se skládáte svůj vlastní mapu, zatržením příslušných položek pravé části, vy exportujete si do PDF a to kompletně s legendou, s výčtem parcel a tak dále, tak aby opravdu jste měli to hodnotný materiál, s kterým můžete dál pracovat a dál. A jenom závěrem, ostrý provoz je zhruba 2 měsíce, sbíráme a jsem za to velmi rád. Vesměs kladné ohlasy. Kraj Vysočina dlouhodobě má snahu podporovat oblast územního plánování a tohle určitě budeme rozvíjet. Už máme několik dalších nápadů, jak funkcionalitu obohatit. Současně to jde, a to jsem nezmínil, v ruku v ruce s národními registry, ať už ministerstvem pro místní rozvoj. Ta data jsou tam do toho napojena. Jsme připraveni pak část té funkcionality sdílet s
připravovaným národním portálem územního plánování, který se chystá a který by měl být v polovině roku 2023 hotový. Nicméně zatím není a my jsme nechtěli otálet a čekat. Závěrem vás, tak jak paní náměstkyně zvu na webinář, který bude zhruba na 45 minut a portál představí podrobně, bude 2.6. od 4 hodin k dispozici odkaz na něj u zmiňovaných ať už stránkách kraje, případně tiskové zprávy a tak dále. Zveme občany, aby ho navštívili, aby ho zatížili, vyzkoušeli, otestovali, a to upřímně. A těšíme se, že bude sloužit tomu, čemu má konečně pozornost a zájem. Děkuji.